Zdravím z cíle všechny fanoušky Podvěda Kar projektu. Podařilo se nám zdolat třetí den, vlastně druhou ostrou etapu. S tím, že tu první nám zrušili, takže první kilometry, kdy jsme skutečně mohli jet. Bylo to přesně 200 kilometrů měřených. Jaro, jak je to? Byly fantastické, krásný roadbook, občas někde malé ašipky, ale myslím, že jsme si to užili. Dobré na trénink. A šipky znamená chyby. Všechno v pořádku, co se týče auta? Co se týče auta, všechno v pořádku. Zjišťujeme nastavení auta komfortní. Myslím si, že mám to vědomé se Jeli jsme nějakých 90% skutečně jistotu, abych se na auto zvykl. Pomaličku se do toho dostáváme, ke konci už jsme trošičku zrychlovali, trošku nás brzdili osobní auta. Našeho fotografa Petra Ruska jsme pořádně obhodili v brodu, ale jak on sám říkal, on to má moc rád. Všiml si z toho? Ano, pěkně jsme ho... Já jim to vrátím. Pěkně jsme tě obhodili, počuli jsme, že aj ryby skákali. Skákali. A my jsme tady trefila ho ryba do hlavy. A já si myslím, že tohle to všechno k tomu našemu závodění patří. Teďka nás čeká dojezd do bivaku, dneska to bude celkem 815 km, takže další dlouhá etapa. Je neuvěřitelné, že za tři dny už máme 2,5 tisíce km za sebou a bude to takhle pokračovat dále až do Pekingu. Teda věříme v to, kluci. No, držte nám palce, fanděte nám, budeme to potřebovat. Díky. Okay. Ideme na to, pojď.